Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Resident Evil 7 Biohazard. A my pokračujeme v průzkumu lodí. V minulé epizodě jsme si přehráli kazetu, kde jsme zjistili, že Mia není úplně běžná manželka. Takže je to tajná agentka, nebo respektive ze zvláštních operací. Já to tady budu trošku prohledávat. Chemikálie. Dobré, co si můžu vyrobit? Nic. To jsem si vždycky přál. Jak jsem na tom s hápkama? Nevím. Jako svítím červeně, takže asi nic moc, tady budeme moci jít asi dolů. OK. O, dobře. Umístit vzorek. Jasně, tam něco musím narvat. Tak máme ještě tady. Nebo já zkusím nebudu zkoušet otvírat výtah. To se mi moc nechce, nejprve to tady zčekneme, jestli tady není něco zajímavého. Munice do samopalu, počkej, takže já budu mít jako samopal i tady. Tady potřebuji šperháček, nemám. Další chemioška, dobrý. Střelný prach, vezmu si. Tak, hele, já bych mohl, ale... skombit. Mám 9 nábojů. Děkuji. Tak tady nahrávala ten záznam, vypadá to rozbité, fajn. Vy jste psali, že tahle ta pistole je úplně k prdu. A že pak tady budu mít ještě něco a že to bude taky k prdu, takže... nebo respektive, že všechny střelné zbraně jsou k ničemu. Tady v té části, takže to jsem moc rád. To jsem fakt moc rád. Tak tam něco, jo počkej, tamhle máme dveře, zkusil jsem je vůbec. Jo, tam jsou, tam to potřebuji odpálit nějakou tou kyselinkou zase. Tak, otevírej. No, vypadá to, že polezeme nahoru a tady potřebujeme to asi taky odpálit. Nějak děkuju moc za informace v komentech, že tohleto už se blížíme fakt do finále hry. Takže jsem zvědavý, kolik ještě bude epizodek. Ale docela se těším, jak to celý dopadne a pak bych hned rozjel i DLCčko. Protože jste psali, že je celkem good a že se tam dozvíme vlastně, co se stalo se Zoe, protože já jsem se rozhodl zachránit tady Miu. Ale víš co, nějaký neschody takhle ve vztahu se občas stane, no tak tady se mi fakt nelíbí. Že nás párkrát pobodala, no stane se. Vysílačka... jak to tady vypadá? Vypadá to tady velce. Možná ještě funguje. Zkus to. Tady jsme byli. Zemles. O, nevím, kde je. Jo, vidím. Je tam zakydlej v tom hnusu. No jasně, kde jinde, ty vole. Kde jinde, kamaráde? Prdele! Stop it, Evelyn! Podle mě to je jenom haluška. Jo, jo, teď. A to zrovna řekla. Tak, jak to tady vypadá? Musíme jít pak do spodního patra. Kam jinám, že jo? Ej, nic. Já to tady trošku prozkoumám, protože nevím, jestli tady není něco schovaného. OK. Jo, kámo, tak ty na tom taky nejseš dobře. Wow, to je mega tanker. To je vlastně, jak jsme viděli v té cutscence. Jinak, děkuju moc, že jste mě opravili vlastně, jak jsem říkal, že nás zabila. A nás nezabila, fakt nás vyplavilo moře, takže... díky za opravení, moje chybička.
Tak hele, já si udělám takhle munici. A kudy já chci jít? Jo, tam teď skákat nebudu, já jsem si to jenom otevřel a kudy chci. Tady to vypadá, že by tady mohla být jenom místnost, takže tam kouknem. Kapitánova kajuta. Dobrý den. Tady máme bombu a ten sapík, který je úplně k prdu, ale určitě bych si ho vzal, že jo. Tak co máme tohleto? Aha, tím se dostaneme dolů. Mapa lodi. To je něco, co potřebuju. Mrkneme, jak to tady vypadá. Kamo, děláš si srandu. Podívej, kolik tady je pater. Dobré. Já si myslím, že ten klíč bude tady dolů na ten poklop. Další kytička. Dostávám tady moc healingu. Jo, a tady se nedostanem, ale... Vezmu si bombičku. Jo, tam se nedostanu. Na kolikáce jí mám? Okay, cože? Jo, na dvojce. Dobrý. Takže jo, cesta je jasná. Potřebujeme do výtahové šachty. Tam snad můžu skočit. No, radši. Radši ne, ty vole, ať si nevymknu kotník nebo něco. Půjdu bezpečně po žebříku. Počkej. No tak nic, tak tam skočíme, no. Tak tam skočíme. No, dobrý. Tak mi ho otvírej. A to budeme potřebovat tohle. Tak vlez tam. Děkuju. Luizi, ten kabel je úplně usmažený. Měli jsme... Co to bylo? Mně se zdálo, že někdo za mnou jde. Měli jsme náhradní, ale museli jsme ho použít na opravu něčeho na ošetřovně ve třetím patře. Musíte si pro něj dojít za doktorem Vadelem. Potřebují mě dole ve strojovně číslo 2, ale nedostanu se tam, dokud tu věc nesprovozníme. Dwayne. OK, takže tady potřebujeme pojistku a kabelos. Chápu. Tamhle máme nůž. Počkej, takže si to tady trošičku jenom přimístím. Tak, tohle to mi dej na dvojku. Ona, tyhle, nějaká zvláštní agentka, ona s tím píchá jak trotl. Hele, koukneme tady do ložnice nejprve, nebo taky ne, protože to tam je zaslepený. Vole, kurva, jsem se lek. Aha. Pětkrát jsem se trefil. Ze 7 výstřelů, to není fajn. Chemikálie, mikrovlnce, dobrý nápad. Dobrý nápad. Jo, to je Record City. Jo, tam se nedostanu, ale tam bych docela chtěl. Takže, hele, vyrobíme si další munici. To jsem nechtěl, tohle to jsem chtěl, tak... Jak to tady vypadá? Tady se bude dát jít dolů. Respektive nahoru. Fajn. Tak já ještě mrknu. Do jídelny, odpočívárna. To jsem věděl, že tam bude něco špatného. Thank you.
OK. Tak pojďte, hoši. No jen pojďte, já odpálím spíš toho druhýho. Jste mrtví? Vypadá to, že jo? Dobrý, dobrý, dobrý. Saving, nice. Munice, vezmu si. Wow, docela dost, co máme tady? Jo, to jsme četli. To jsme četli, což je fajn. Tady nic nemám, tady si to savenu. To už to mám docela dost uložení, dáme si to na to poslední. Žiravina, nice. Je nahoře, jasně, jasně, jasně. Aha, to si vezmu. Odemkl si. Jo, a tady to vede dolů. Dobrý. Jak se tady vyplazil, viď? Hnus. Tak, je tady něco zajímavého. Náboje do samopalů, vezmu si. Když já bych potřeboval šperháček. A hele, tady to je otevřený. Střelný práh, další, děkuji. Safe. Velký safe. Kytka, ale tohle je pěkný, to vypadá, jak když to vyrůstá z toho. Tohle je taková volnější epizodka. Nejde otevřít. OK. Flek vlevo nahoře. OK. Hele, tak to nebylo těžký. To bylo docela na pohodičku. Žiravina, nice. Tak tohle to se hodí. To je mega. Dobré, dobré. Hele, takže teď to tady můžeme trošku rozežrat. Různý dveře a takhle. Když já jsem zase zapomněl, kde co je. Tady to vede na schody, že jo? Jo. Já jsem úplně zapomněl, kde máme ty. Jo, tamhle máme dveře. OK. Doufám, že tam bude šperhák. Já bych docela chtěl ten samopal. Žiravinku, pojď. Dobrý den. Další výbušnina, už teď se to vyplatilo. V kapitánově kajutě. OK. Vezmu si. Tady nic. Červený chemikálie. Pecička. Tak, kde je kapitánova kajuta? Pokoj pro hosty. Hala. Kde byla? Jo, nahoře, úplně nahoře. Fajn. Takže jdeme zpátky do výtahu. Jako musím říct, že tato část je celkem pěkný bludiště, jo? Takže možná tady budu maličko bloudit. Tudy byla... Já vůbec jsem, já se přiznám, že jsem teď tady maličko zabloudil, jo? Má cenu tě střílet? OK, mělo to cenu. Já bych na to šmatlal opatrně. Sem se nedá. Fajn.
Výhledová kauta, dobrá. Sprchy ošetřena. Hele, jdeme správně. Jdeme správně. Čekej, než tam vlezu, co je tohle za čudlisko? Nevím. Vezmu si, děkuji. Není nic. Celkem rád bych si něco povyráběl. Hej kámo, co to je, ty vole? Ne, tady je nějaký grcál. Okej. Bolí, vole. Pryč odtud, nemůžu. Pust mě. Ne, on se ještě zvedá. Do prdele, mizím odsud. Tohleto... Ježišmarja, dělaj, holka. Tak tohle to je na hovno. Tohle to je blbý, ty vole. Já zkusím vylákat tady ven. Počkej. Dílni se. Jo, on furt jde za mnou a já už nemám ty výbušniny. Pojď sem. Dobrý, běžíme zpátky. Trošku YOLO style, takže můj oblíbený. Dej sem, dobrý, nemůžu tady vylíz oknem, nemůžu. Tak, pojď ke mně, pojď ke mně. Tohle to je odporný, ty vole, jak furt může, kde se to v něm bere, co to tady bylo, nic. Kurva, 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 kurva. Já vždycky zmáčknu R-ko místo F-ka na to smontování. Dobrý, dobrý, dobrý. Doufám, že neumí otvírat dveře. Fajn, hele, ale máme kabelos. Máme kabelos. Tady je nějaká šachta, tam nevím, jak se dostanu. Tak, lezeme nahoru. Doufám, že jsem se ho zbavil. Snad ho nemusím zabíjet. Už takhle mi sežral 3 výbušniny a furt žije. Hnus. Jo, takhle jsem se tam dostal. Aha, já jsem si říkal. Ne. No, do prdele, proč tenhle? OK. Seš dead, seš. Dobrý. Popravdě jsem trošku čekal, že zrovna tady zhebnu, jo? Takže... Takže jsem celkem rád. Tak, odemkni mi to tady. Dobré. Tohle to si přehodím tady tím stylem. 44 nábu. No, je to moc. Pistol si budu šetřit a budu používat asi tohle, nebo já nevím. Dobrý, hele. Vyrobíme si munici. A vyrobil bych si velkou lékárničku. Dobrý. To znamená...
Já teď do pistole mám druhou munici, která bude trošičku účinnější. Fajn. Dobré, hele, kam teď musíme? Já teď musím do té šachty dát tam ten kabel. Divné to zvuky slyším. Jo, tady kabel. Ty má tady nějakou pojistku, vole. Já doběhnu do toho pokoje pro hosty, ať si to tam savenu. Můžeš? Jo, počkej, tady mu... Aha, hele, tak to jsem si nevšiml. Ať mi to nabídne znovu, to nabídku. Je takhle. Jsme tady dole. Fajn. Fajn. Tak saving. Jako někam se dostáváme. Pomaličku, ale dostáváme. A jo, tady na druhé straně byly dveře. Prdele, vole! Dobrý. A tu byly dva. Ještě by tady měl být ten černý, že jo? Jsem se předtím nekoukal. Psycho tady tyhle ty srandy, ty já do sebe hned loupnu, za prvý mi to nebude zabírat inventář a za druhý uvidím loot. Jo, tady máme nějaký písání, to si za chvilku přečtem. Ok, je v tom něco. Nevypadá to. Jo, tady se dá jít potom ven, fajn. Nevím, co to bylo, nelíbilo se mi to. Tak, co máme tady? Drahá Janet. Ahoj, jak to jde? Odhaduji, že uběhne tak půl roku, než ten dopis dostaneš. Život je tady nudný. Den za dnem pořád stejný starý moře. Ačkoliv jedna věc je tu odlišná. Tentokrát s námi pluje několik pasažerů, což se stává málo kdy. Je to pár s mladou holkou. Myslím, že to jsou vzdálení příbuzní kapitána. Představ si to. Místo na cestovní lodi plout na tankeru. Musí být na mezině. OK. Zkoušel jsem si promluvit s tou malou holkou a její otec se na mě ošklivě podíval. Čeho se bojí? Teď již nad tím přemýšlím. Kapitán říkal, že žádný příbuzný nemá. Možná nad tím moc přemýšlím. Chybíš mi. S láskou, Jim. Dobře, Jime. Asi jsi s ní mluvit neměl. Jo, tohle to jsem koukal. Průvodce. Wow, tady toho máme. Pro nás je už příliš pozdě, ale aspoň dám světu vědět, co se tu stalo. Včera jsem měl noční službu, tak jsem si kolem 9:00 dal šlofíka v kajutě. Byl jsem v polospánku a uslyšel dítě, malou holku, jak se směje. Nebo to bylo jen v mojí hlavě? Probudil jsem se v 19:30. Mezi pasažérama probíhala nějaká hádka. Drew, jeden ze strojníků, vešel dovnitř a říkal, že se dole něco děje, možná nějaký násilí. Byl bledý v obličeji. Řekl mi, že půjde dolů a prověří, co se děje. Ale už se nikdy nevrátil. Muselo být tak 19 hodin 50 minut, když jsem uslyšel křik. Běžel jsem do prádelny, abych to zkontroloval a uviděl Clarka, který ho začalo žrát nějaký načernalý monstrum. Monstrum se otočilo a začalo se blížit směrem ke mně, s velkým žraločím zubem čouhajícím z jeho čelisti.
Vykřikl jsem jako malá holka a utekl. Teď se choulím v lůžkový kajutě a třesu se při psaní. V chodbičkách teď číhají ty příšery. Můžu slyšet jejich řvaní a výkřiky. Do nekonečna. Ale není žádný způsob, jak bych se odsud teď dostal. A to je vše. Píšu všechno, co vím. OK. Dobré. Tak, tamhle máme ještě jeden pokoj, do kterého jsem nekoukal, protože tam potřebuji kyselínku. Tak, rozstavíme. Dobrý. Jo, počkej, tohle to je bagl. Nice. Další žiravina. Týťa. Tohle to je hodně velká místnost. Z toho nemám dobrý pocit. Výbušniny. Dobrý, nic dalšího tady nevidím. Tady je ještě ta prádelna a jo, teď jsem vylezl. Dobré. Ale já bych potřeboval pojistku. Počkej. Tady ještě. Aha. Aha. Dej sem pojistku. Jo, to byly dveře, ty vole. Tadle ta hra, kamaráde. Jako atmosféru má furt skvělou. Tohle to jsou teď trošku takový poklidnější epizodky, abych tak řekl. Protože tady prozkoumáváme loď, je tady málo enemáků a hlavně velkou část hry jsme byli i bez zbraně, což samozřejmě bylo znát. Vylezu tam. Dobrý. A to znamená, sem foukneme pojistku. OK. OK, a kam já teď potřebuju? Jdi do přízemí zachránit Ethana. No tak jo. Žebříček se vytáhl. Jak jsem na tom? OK. Jo, to je nad náma. Ty vole, to udělá strašnej... Jo, tak ty vole, tak kdybych věděl, že on spadne tady dolů. Ale počkej, on... On jako spadl fakt někam dolů. Můžu to sebrat? Můžu. Nevím. Mám nějaký. Au, ty vole. Kámo, vole, fakt tady ty... zbraně, vole. Já použiju tady tu. Nehýlilo mě to úplně, ale co se dá dělat? A tady bych si vyrobil... Víš co, ať mám nějaký healing, munici nějakou mám, s hápkama nevím, jak jsem na tom, furt mi to svítí červeně. Další výbušnina, dobré. Vy jste psali, no, že jediná Co to bylo? Jediná funkční věc je ta výbušnina. Dostávám tady hodně srandiček. Nevynechal jsem tady něco, tady je ještě skříň, hele. No, podívej. To by mi pak scházelo. Fajn. Dobrý.
Tady vidím výbušninu. Munici, wow. Co to bylo? Jo, nic. Čekal jsem, že se zvedneš, kamarádíčku. Tak pojď. Dobrý, jedet. Ty výbušniny jsou good. Jo, jo. Víš, co to byla pak jenom... Prdele, vole, ne. Tak pojď, ty vobludo. Ne. Pojď za mnou dolů. Jo, už je. Tak pojď. Ježíš. OK. Hele, tak tady na toto fungovalo nějak líp, nebo že jsem to odpálil přímo pod ním? Taky možné. Co ty? Jo, furt mrtvej. 400 nábojů. To není blbý. No to se asi, tyma, to jsou zvuky. Jo, nehekej furt. To taky nebyl příjemný zvuk. Hele, já do sebe loupnu tohleto. Hápka na pohodu. Mince. Skvělý. OK, tak přijdu za chviličku. Aha, a kyselinky nám vyšly úplně přesně. Hele. Bombičky. Tak jo. Vato. Povídej. Nemám rád, jak vždycky zmihne. Ethan. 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 I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl Evelyn, she did this. What the hell is she? Now, what did she do to you? She infected us with her gift. Svým darem. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She forces her way into your mind. Your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to. Oh, you're a different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key.
right? You find her and you stop her. Okay, narvuj do krku tu bombu. Free my family. Please. Takhle vypadá jako normální prostě cápek. Takže tohleto já předpokládám, že tohleto bylo takový, co teď vidí Ethan. Jakoby, protože je zamotaný tady v tom hnusu, v té plísni. Okay. Ahoj, Mio. Takže jo, oni když jsou v té písni, jak mají jakoby spojenou mysl. Stojí za tebou. Okay, takže hrajeme zpátky za Ethana. Okay, you little bitch. What the fuck are you? Je tady něco, co by se dalo použít? Je tady velký prd, co? Super. Všechno je to tvoje vina. Jako, kdyby tady nebyl titulek, tak si to ani nevšimnu, popravdě. Ale to byl můj stín. OK. Nicméně, dámy a pánové, já bych to viděl tak, že já to tady pro dnešek zapíchnu. Vypadá to, že vycházíme ven z lodi, takže loď by byla za námi. Hodně zajímavý, hodně nám to vysvětlil ten příběh, za co jsem moc rád, protože, jak říkám, Resident procházím prvně, takže úplně super. Už vím, proč to navazuje potom na ten Village, takže dobrý. Nicméně, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte. No a my se uvidíme o pokračování. Takže jo, díky moc a čus.